Kovy, ty si nejlepší. Jo, kovy, co jsou, jo. Kovy, já ti pomůžu, ale to je... To je! To byl Pavel! To dobrý pojď. Kovy, Pavel tam byl! Pojď. Máš dešníček. Dobrý, Kovy. No. Vytáhnu! Ty rozhračkovaný vajíčka, ty vole. To už zase sedíš, ty vole. Tak to konečně kousnu, ty vole. Tak už to vyhoď. Prsty do krku. To nejde. Ale, tím to hodí. Ale, krk. Aby si ten pozvrkl. Pájo. Ty vole, tak tady to se do YouTube. Pojď, Kovy, jdeme. Kovy, pojď. Zvedáme, kotvy. Dobrý, nech ho tam, Kovy. Vytáhnu tě na chodník. Nakupovat.